A všichni máme tady nový video a tohle video se jmenuje můj nový kanál, nebo jakože uvítací videjko. Jo, dobrý, natáčí to. Jenom jsem vám chtěla říct, že tohle je uvítací videjko a že mám ještě jeden kanál, který se jmenuje LVZ1. Takže jsem určitě mrkněte, budu moc ráda. No a no tady se jmenuji teda Zuzana Svitáková, možná, že se přejmenuji, ale nevím to jistě. No a teda vypadám takto, mám takto hnědé vlasy. No. Mám takto krátké vlasy, ale chci je mít dlouhé. Chodím na gymnastiku, taekwondo a chtěla bych chodit na tanečky, ale to možná nevím, to je jistě. Sbírám LPS a nikdy mě nepřestanou omrzet, nebo nikdy mě neomrzí, protože úplně zbožňuju. Na tom kanále LPS uvidíte hlavně pečopáky, takže se můžete těšit a teda je mi 13, neboli jako, no, není mi 13, je mi, no. Zítra mi bude 12, no, tak jsem se o jeden rok spletla. No a teda, jo, proč si furt šmatám na tyhle vlasy? Tak to vypadá. No tak to. Na tomto kanále se budou objevovat vlogy, různé vlogy z gymnastiky a tedy. Taky holy, no nevím co. Takže asi tak. Tohle bylo celý video, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud ne, tak nedávejte nic. A v případě video sdílejte, já se na vás budu těšit u dalšího videa a ahoj!